Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady kidičkový oby od Iris a už teďka se mi to moc líbí, protože tady máme krásný jakoby skiny všichni, že jsme se připojili a jsme tady za kouzelný Maki a kouzelný Vendy a máš jinak krásné oči, musí se nechat, no, trošku vám tady sedí na brýle, ale myslím si, když nebudete mít, kdyby si neměl ty brýle, tak jste strašně kouzelný a je hustý, že tady všichni máme stejný skin. Ty oči právě s těma, brýlema moc nesedí, no. Jako, je to fakt hustý, jinak tady máme Iris opět má nový oblek a vlasy, moc hezký, musím říct, že máš fakt dobrý skiny. A teda už teďka tahleta země koule se mi, nebo země koule, země placka, taková částečná placka, ostrůvek se mi moc líbí. Trošku mi to připomíná Malýho prince, pokud jste četli Malýho prince, tak možná v tom budete vidět nějaký souvislosti, já třeba je tam vidím celkem dost. Dobře. Jinak, jo, hustý skáče tady po květinách. Vážně si to nepřeskočí. No, je to takový trošku těžší, no. Když skáčeš po těch listech, nesmíš po těch kytkách, jako květech, ale musíš po těch listech. No jasně, ale tam jde spíš o to, že vlastně o tu kytku se potom jako ta tvoje hlava zarazí. No, aspoň moje hlava jo. Se zarazila, no. Jasný, musíš prostě skákat dobře tak, aby ti to jakoby nevadilo. Jinak, opět tady máme nový checkpoint a vypadá to, je to jako kytka, jo, ale trošku mi to připomíná jako vajíčko se žloutkem a okolo je růžová, nevím, co si místo bílku samozřejmě, nebo můžeme si představit jiný vajíčka, to asi jako záleží na vaší fantazii. Představ si, že máš tohle to jako spíš jako pánvičku a na tom máš právě to vajíčko, protože tady máš jako, i jako to za to, co můžeš držet. Chci jednou růžovou pánvičku. To se mi asi nepovede, jinak máme tady krásnýho motýlka, taková dekorace. Se ti přiznám, že ani nevím, jestli růžová pánvička existuje. Ne, není. Jinak tady skáče po houbách. Můžeme, nebo vypadá to jako houba, jo? Trochu mi to připomíná jako klouska. Klouska? Klouska, no, jako by malý klousky, ne velký, ale malý klousky. To bych to k tomu přirovnala. Maki, právě jsem se podívala, jestli existuje růžová pánvička a existuje. Hustý. Klouska, jo, teďka mi to připomíná, že se brutálně těším v létě na houby. A není ani tak drahá. Jo, a bude dobrá. Jestli chceš. Tak Vendo, k narozeninám chci, prosím, napiš si to někam, chci. Jako vážně? Hele, vždycky říkám, že k narozeninám nebo k svátku nic nechci, protože to jakoby neslavím, jo. Nebo taky to jo, všechno nejlepší, to mi stačí a to je všechno. Ale klidně, vždycky říkám, že nic nechci, tak teďka klidně si napiš, že chci růžovou pánvičku. Dobře. Jo? Jo, pojde, mám to okay. Tady. Co se mi vždycky strašně líbí, jak to je nějaká ta tematika, jako jsme měli pyramidy nebo poušť, pak jsme měli zombíky jako apokalypsu, pak jsme měli, teďka nevím, co jsme měli dál, tak se mi líbí, jak je to tady jakoby udělaný zároveň ty kytky, protože je to kytičkový, ale jakoby furt tady zanecháváš tu růžovou, do prčic, růžovou tematiku, růžový cokoliv. A, ne, taky to, vyber si správného hada. Jo, kam je to teď? Jak když to tak vezmeš, to je vždycky nějaká tematika, tak já nevím proč, ale teďko mě napadlo, že by mohla být nějaká tematika, třeba, já nevím, vodní park. Vodní park. Jakože akváč, to by bylo by dobrý. A Harry, pokud na to koukáš, že klidně tady máš další tematiku, jinak je tohle čiča. Čiča. A velký čmelák nebo včela, vypadá to spíš čmelák, ale ten nemá žihadlo, takže to bude asi včela. Maki, podívej se prosím ti na tu vosu z té druhé strany. Čmelák myslíš, jo ty oči, jo ten jazyk, ježiš, to je divný. Tady dokonce ty čmeláci, jakože mají disco. Disco? Ale jak se to rozflákalo? Co? Jo. Ježišmarja. Okay. A tady máme dokonce domeček pro ty a my musíme tam tady, ne, nemusíme tam tady skákat, ale mají my cool braille. Cool braille bych řekla. Maki? No. Ježišmarja, my jsme tady taky, jo? Jo, to jsme my dva. Hej, Vendo, prosím, vyfoť to. Jo, to musím, ale musí jít pryč. Dobrý. To je divný. Ta pusa byla fakt divná. Oh, bože. Když,
Je, pozor, ono to jde proti, jo, takže to bude trošku náročný. Ano. Dobrý. Ne, nik jsem se to nedotk. Dotkl. Ne. Dotkl. Ne. Dotkl. Krásný, jsme tady. Tady máme co? To máme obskočit? Asi jo. Ne, to nemáme obskočit. Okej, okay, to vylezem nahoru. Proč jsem tam umřela? Vůbec nevím. Asi si máš jako vybrat správný provaz? Možná. Jo. Já jsem ho vyzkoušel hned jako první. Jo, je to tak. Já jsem tam šel jakoby na tu stranu. Já jsem šel na tu stranu tam, no. Tam je asi jako přímo nějaký blok, který tě jako zabije rovnou. Doprčit, to aby si to člověk pamatoval, na který ten provaz šel. Ale tohle je celkem dobrý. Tohle vidím prvně, hodně dobrý. A dobrý, tady vidíme teda vpravo. V podstatě to je jako, že jako, máme teďka ty bloky, že prostě můžete skočit jenom na doprava nebo doleva. A tady máme tentokrát i, dobře, tak je to ten vpravo, tak i na ty provazy, to je dobrý, tohle se mi líbí. Jo. Jdeme dál, kam teď, tak třeba zkusíme tohle, ten se nepamatuju, který už to jsou, dobře, pravej to není, tak to vyzkoušejte dál. Teď buď jen jdem prostřední nebo vlevo, no. Překvapivě, chápu, že to asi nechceš zkoušet, bych řekla, že jo. Ne, dobrý, to prostřední. A všichni najednou. Okej. Bože. Už tam lezu. Ok. Tady máme modrou kytku a tady máme teďka tohle, okej. Tady to přeskáčem. Ne! Jak to, že vám to dělá problémy? Moje nožka mě tam prostě asi se toho chtěla dotknout. Aha, tady se to mění. Matka, přes co skáčeš, prosím tě? No, tady se Jodakle. To mění. Aha. Bože, tady se to mění, odsaď. A já, že proč jsem tím pádem několikrát umřel? No. Dobře, chtěla jsem zkoušet to. No, jasný. Já vám ukážu cestu a pak sama chcípnu. Dobrý. Takže takový to, když se to tak vezme, tak Iris začíná používat troll oby. Ne, skáka. Skáka. Dobrý, mám to. Troll oby trochu jakoby začíná zkoušet, což nedivím se, to bylo dobrý. A jinak máme tady naši oblíbenou skluzavku. Já vím, že nemusím skákat, ale radši skáču jinak. Ještě jeden konec, za koncem je teleport na kvíz o mě, okej. Okay. Já vím, že jsi mi posílala kvíz jednou. A Dony, to se tady dá. Takhle chceme být, jo. První a pak jdeme teda na kvíz. Po tom teleportu choďte, mělo by vás to teleportnout, pokud nefungujete, klikněte na profil. Dobře, tak... A, ne, teleportněte to, ale chvilku tam musíš zůstat. No, dobře, tak čekám, no. Já tu jsem, já jsem asi VIP a jsem tu. Cože? Sorry. A, Cookie se už taky připojila. Já se připojím na tebe, to bude jednodušší. Okay. Tu jsem, hned první otázka je, když jsem se narodila. No to jsme v řeči. 4.4. podle mě to nebude pro... Cože? Dobře, tak je. Ne! Já bych čekala, že většinou třeba někdo napíše, že má narozeniny, že jo, tak jako to, tak dobře, 4. Kolik mám let? Dobře, 13 to není, 69, 16. 69, dobré, ne? 16? Hustý. Koho mám za sourozence? Počkej, nikoho, bráchu, sestru, všichni jdou na bráchu, takže jdeme na bráchu. Jo. Okej. Okej, co tam je? Jaké mám zvíře? Velblouda a rybičku psa. Typa bych mezi rybičkou a psem. Dobře, pes to není. A teď kdyby to byl ten velbloud? Rovnou do toho započítáme i kozu. Jaké je moje nejoblíbenější zvíře? Axolotl? Tím prochází. Ne, jo, Axolotl, fakt nahoře, Axolotl, Radikal, anebo Zebra. Kdyby nevyšel Axolotl, tak by dala Radikala. Teda já asi, kdyby nikdo nešel, tak by šla asi na Radikala.
promiň. V jakém městě bydlím? Praha, Zlín, Ostrava. Všichni jdou do Zlína. V Zlínu jo, hustý. Vidíš, já tam teďka v létě teda pojedu teda kousek odtamtud do Otrokovic, ale řekla bych, že se stavím i ve Zlíně. Takže, takže hustý. Které město nemám ráda? Praha, Olomouc, Pardubice, takže všichni chodí do Prahu. Proč zrovna Prahu? Já taky nevím, ale nějaká ta klasika, no. No jasný. Jakou země chci nikdy navštívit? Japonsko, Velkou Británii. Já to typuju na Velkou Británii, hodně holek chce. Tak chce tak... Tak ne. Dobře, tak Japonsko, Vendo. A já vím, že vždycky hodně lidí je... Do jsem... Velké Británie, no. Ale víš proč, předtím to bylo hodně do Velké Británie. No. Za mě tak jela skupina One Direction a všichni tam chtěli jít kvůli One Direction. Takže řekla bych, že teďka, že ty už sice seš... starší než 13, ale těch 16, jo, vy jste to, možná ty jsi to tak ještě zažila, tu jejich popularitu, tak očividně ne, takže Japonsko, takže možná bych řekla, že Iris má ráda možná i anime, když Japonsko, sakra, co to je, koho chci někdy potkat? Makia Vendu, sakra, čím asi prostředkem? Krása, kráca. To mě nikdy hrozně moc potěšilo, že jsme ti to pochválili. Nic, když Makiavena hráli moje obě a pochválili, jak je pěkné. Když jsem dostala jednotku z matiky, dobře, typuju, že když jsme ti to pochválili. Vidíš, ani jsem to nečetla a už jsem viděla, ty bogo. Moje oblíbená barva, řekla bych, že růžová. A teďko zelená. Sakra, ne, kukyšla všechnama. Kukyšla všechny, ale typla bych teda růžová, protože růžová se pak hodně často objevuje. Moje nejoblíbenější hra na Robloxu. Ty už to hrála, ne? Flíčko, prej. Lead of Facility, fakt, jo. Hustý. Hustý. teď odpověď z vaší strany. Vaše nejbližší oby od mě. Dobře, počkej. U mě je to apokalyptický, mně se líbilo nejvíc. Dessert, candy. Úplně první, sakra, nevím, co bylo úplně první oby. Já taky nevím, ale počkej, tady nejde to apokalyptické. Jo, možná od tohoto obí, to, ten kvíz vlastně byl právě udělaný dřív, no. Dřív. Tak tady z těch bych to asi, já nevím, možná viděl na ten Candyland, ten byl dobrý. Ten byl dobrý, mně se líbila i ta poušť, která mi se líbily upřímně všechny, já si dávám tuhletu. Já tam, si dávám tyhle, ty. Mně se líbily upřímně všechny, protože každý je něčím kouzelný a úplně jedinečný, takže tak. Díky, že jste si zahrali můj AZ quiz. Oh, AZ quiz. A tak to je top, teda neřekla bych upřímně do toho, že ti je už 16, neřekla bych, že bydlíš ve Zlíně a neřekla bych, že tvoje oblíbený zvíře je axolotl a že máš ráda Fleet of Facility. Takže tak, a když tak v létě, pokud bych byla ve Zlíně, tak samozřejmě se vidět můžem. Já doufám, že se vám to líbilo, takhle jste se dozvěděli i o Iris něco, vlastně jsme už něco víme vlastně o Radikalovi, tak i takhle o Iris a něco mi pípla na mobilu. A my se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.